si na ten topol. Už ti ho tady 12 let filmuju, protože se domnívám, že byl zasazený právě tehdy, když jsi se narodila v tom roce. Takže každý rok ti posílám a vidím, jak roste krásně a štíhle a hrbitě a mocně a elegantně stojí v tom větru, jo. Tak si říkám, určitě jsi taky taková. Určitě běháš, skáčeš a točíš se a plaveš a lyžuješ, házíš ty míče v ty tvý házený perfektním způsobem. Štíhle, elegantně, krásně stojíš jako tento pol, jo? Na to si dávě pozor hlavně, aby si rovně stál a ti to ještě vysvětlím. Oh, my God.